třema rukama zakázali solárka. Že to vůbec jako, a že prostě nepírat se na to. Druhý čas mistrovského utkání okresního přeboru mezi domácí nářka Lipovník, Dubivka a hosty Jelazinec. Po první polovině se stalo utkání 1-0, když je jenom na domácí středil Martin Loušek. Tak kdo to vlastní? Však to nebyl, v momentě přihrávky vybíhal. Jo, to je tak. Tak to naproti to je ta ruka, že? Dobře, teď nebyl, teď nebyl. V žádným případě. Kdy? Nejde tam kutná mě jedno, čeká v něm nějaké zvědálové chorobě. Na 70% kváru tam je napsané a byla moc dobrá. Michal. Škoda, dobře se připravoval. Dobrý, nevadí, zkus. Jo, to taky.
Takže to tady máte na ten tábor teda, kolik těch dětí je nakonec, nebo jak to dopadlo? 70 dětí na 77. Tak zredukovalo, jo? A to zajistí všichni, jo? A to zajistí, já jsem zabloudila, takže to nejistí. Jo, tak jo? Ale možná, to je možná, to je možná. Takže přihláška se odevzá do konce dubna, jasný. Nějaké zálohy. Zálohy, jasný. A někteří to neudělali, tak prostě jasný, tak byli vyřadili. Jasný, jasný. Jo, jo. Ale tak i tak 77 je hrozně moc. No je. Víš, je 160, má 63, 87. Ty prdě. Může poznat. Jo. Jaj. Jo. Pěkně, Radku, ale. Dobře. Pojď, Ty jo, pěkně malo, pojď. Nemá tomu. Dobře, škoda. Ty jo, škoda. Takže jak je zastávka za Lugická? To už je vyněl odtavit. Bravo, bravo! To je jasné, vidíte, že tam je daleko. Ale musí tam najít, no, nemá hod, má to tam. Ale to vůbec nepodívá. To je voda, no. Krásně! Takže každý měsíc to vidí prostě, tak podle toho potom vidím a staví o jídení se tak všechno. Ale prostě, že všechno potom. Normálně na boreliozu, nebo já jsem. Krev, jo? Krev, protože je to tak strašně drahý. To se dělá to je tak drahý, že se to dělá interní, nevezme. Interna. Nevezme tím ten. Proč ne? Neproplatí to. Jasně.
chtěli něco už... ...na zatáhnout někde. To jo, to jsem říkal, to si dovedu představit. Pošle někde naši. No, říct to může přece, ne? No právě. Že to je. To já právě vidím, že tam někdo vleze na to. Tak nevím, ještě si... Asi testuju nic, jo? No zatím ne, tak funguju tak, že nejsi na své kůži. Volala Románovi tomu bratránku. No i rok to bylo v pohodě. Počítala, že nás chce přežit se. Nepotřebuji. To by nás mělo být, ale že by měla 40 kg přesně. Říkali, nemám.